Mikuláš Černák, boss slovenského podsvětí. Narodil se 9. prosince 1966 v Brezně nad Hronou. Pocházel z jednoduché rodiny, vyrůstal na vesnici a vyučil se za automechanika. Živil se i jako řidič autobusu a nějaký čas pracoval v lese. Podnikat začal v roce 1992 a jeho firma se specializovala na nákup a prodej. Svou kriminální činnost začal v obci Telgard, kde údajně zavraždil místního hospodského. Později se k Černákovi připojili i další jména jako Miloš Kaštan a Jan Kán. Jejich základní činností bylo vydírání podnikatelů a vybírání výpalného. Pokud někdo nechtěl platit za ochranu Černákovi a jeho bezpečnostní firmě Security 3, tak mu bylo vysvětleno, že ochranu potřebuje a do pár dní mu zhořelo auto nebo někdo zdemoloval jeho podnik. Mikuláš Černák vraždy. Černák se vysmíval ostatním bosům. O papájovi říkal, že střílí jenom se zavřenýma očima. V průběhu 90. let zmizelo v okolí Banské Bystrice a Brezna několik desítek lidí. Většina skončila zakopaná v horách. Takto skončil i podnikatel, který Černákovi prodal tygra. Černák mu nezaplatil, neměl prý zrovna čas a domluvil se, kdy se setkají. Podnikatel ve smluvený den přišel. Černákovi společníci jej vzali do jednoho z jeho nevěstinců a tam jej nalévali alkoholem. Když byl dostatečně mimo, odvezli jej do lesa, kde jej svlékli a zastřelili. Toto bylo u Černáka naprosto běžné. Když něco chtěl, tak si to prostě vzal. Sám říkal, že jim vynesený rozsudek smrti je účinnější než rakovina. Také říkával, že svými oběťmi by zaplnil autobus. V roce 2020 se Mikuláš Černák přiznal k celkem 14 vraždám. Mikuláš Černák. Vraždy 2. Jednu z nejrůznějších historek vypráví Milan Reichel, kterého považoval Černák za přítele. Černák se chtěl svému příteli vyrovnat a mít luxusnější auto než on. Jednou za ním přijel s Mercedesem, který měl na místě spolujezdce chlupy, na což si Černák stěžoval. Když se jej Reichel zeptal, zda má psa, tak odvětil, že majitel měl. Koupil si ho? Ne, zastřelil jsem ho. Poté Reichelovi poví šílenou historku, která vzal pod nějakou záminkou toho pána do lesa, přiložil mu pistoli na krk. Nic. Zkusil to znovu, opět se zasekla. Toho už si nebojí podnikatel všiml. Miky, ty mě chci zastřelit. Ale kde pak? Na potřetí vyšla rána. Celou historku zakončil slovy. To byl jiný elegant, ten měl navoněné i slipy. Pravděpodobnost, že se náboj zasekne, je podle kriminalisty Stočka 1:10 000. Zde se to stalo hned 3x. Černák také stojí za vraždou konkurenčního bose Holuba a spousty dalších.